čum a že ne. Tohle to je reálný život, Draco pamatuj, tohle není žádný roleplay, tak se z toho A fullku, Carter. Ideme. Ale... Kuda chce explodir, retard! Jednotkou status. Si dneska pivko nedám, hajzla. To nezatáčí? E3. Radil som to, že dávam milión na to. Nepotrebuješ grapsu? Zkuste se schovat nějak, ať nejste vidět. Prešli, Ty seš koka! To víš co. To je Ne, to tam koko, ten ten, borce. jestli tohle... Vyjednavačka velitele. Když vás volil už 6krát za roh, tak jsem prostě... Dobře, Tak jedinou věc, čo potrebujem, aby sa mi zatiaľ spravili, je jedno veľké A. No, až tak hlboko do úst to nejde. Držte sa. Ty seš koko. Keď si majiteľka niečo zažiada. Já vám to řeknu prostě na pér a chlapi. Majitelka má se mnou nějaký problém a nechce mě tady. No, protože má písek ve vaně, no, tak já jdu tady. Spajky, no. To BFko, kde by to nosil ty spajky na zádech? Pokud vás to ohrožuje, máte schválený pit manevr v přijatelných podmínkách. Dobrý, já už to tady... Sjíždím, kámo, tak to nemá vůbec pneumatiky. Ale? To jsi nějak zapomněl na chlapa. No tak dík za myšinku. Smrda. To byl vysílačka tu. Dík. Hola, hodil, mě. No počkaj, ale teraz... Těžká 1050. Potřebujete pozvat ty sněhový koule. Já jsem skočil. Ne, není to autom, je to tým šoférom. Dobrý pokus, ale je to autem. No, je to tým šoférom. Do piče. Hovorím. Ne, však to je zkrátka. Ty kokot, ne, triček. Čosper! Tak vás klidněte se na to vysílačce, děkuju. Čosper, jsme pod palbou. To střílí po nás, tak jak se mám sakra sklidnit. Hoď ho, ale to Brooks, vyhoď ho z auta. A kokot! Mingu, počkej. Mingu. Není strach, tam už nás nechápe. Počkej, jdu se podívat, kde je. Au. Hej, on ho varoval, ja som bol pri tom. Čo ten prečo sa to plazí? Môžete sa odvolať na stránke departmentu. A teba sa odvolám, no. Tak čaute, no. Tak čaute. Uj!
to řekl. Wow. Pičo. Já jedu, bacha, kurva, to nebrzdí. Další auto Tak, máme chytat dole? Dobré, bridge. To je úlet. Toto jsem nečekal. Jdeme na to. Jdeme na to, nevydělávat. To si děláš kurva prdel. Úřad šerifa, zastav ty Ty pura. A teraz skok to tam. Pozor, chytajte ho! To jak to ten u nás v Německu tak vedia robiť sirény. Skúška sirén. Tak robí. Ten nápad tady, hele. Ale oni pojedou rovně, koukej. Něco mají v downtownu, vole, tak Vidíš? počkej. Yes! Počkej. Pane, navrhujem zriadiť organizovanú a špeciálnu skupinu lyžiarsky zásah. Cože? Ktorá bude čakať na vrchole Mount Chiliardu. Jo, prosím, kupte nám lyže, pátener. Je zamrznutý ten? Doufám, že je. Čo? Si robíš piču. Není zamrznuté.